Je tady Plumlovman 2026. Na závodníky čeká 500 metrů plavání, 19 km na kole a 5 km běhu. Pojďte se podívat, jak to tady dneska vypadá. To bylo nejlepší. Asi kolo jsem si užil. Plavání bylo jaký? No taky super. to bylo aspoň ve studené vodě. Výborný, já už jsem tady právě byl loni pozbuzovat a bylo mi to líto, že jsem se nezúčastnil, takže letos jsem do toho šlápla jako paráda. Je to náš první triatlon a koupila jsem to bráchovi a manželovi. K narození nám to dostali a oba dva byli poprvé a oba dva doběhli. Minulý rok to byl špatný, protože jsem měl defekt a letos jsem konečně to dokončil a mám medaili. Yes! závodu Plumlovman 2026. Byl Hodný. Ještě jeden potlesk pro vítěze Plumlovmana 2026.